To, že Spiderko udělá Deliku v růžovým, není nic překvapivého, protože tenhle nůž může a nemusí být určen i pro ženy a děvčata a třeba i muže s tím vkusem, i trošku jiným. Ale že to udělá černěný, tak to už je záhada. Je to která krásná kombinace. Krásně do kontrastu. Další záhadou je, že ji udělali z S30V, CPM S30V, aby byl přesnější. Takže se vrátili ke starý osvědčený S30V oceli, kterou dřív používali spíš na větší nože nebo na možná na dražší nože, to znamená na military, na paramilitary, vlastně byl původně CPM S30V a některý další. Delika a Endura, tato řada byla zpravidla VG10. Tý patřila Seki Japan a VG10. Tím pádem tohle to nebude a je to Seki Japan. Takže americká ocel v japonském městě vyhlášeném nožickou výrobou. Já jsem nikdy neuvažoval o velikosti v palcích, takže délka 4,25 palce. Celková délka 7,15 setin palce. Čepel necelý 3 palce, 2,9. Trošku jiný chod s tím černěním. Ano, ta ono je černění na ty čepely, takže vzhledem k tomu, že Delika má pravděpodobně jenom nějaký podložky, myslím, že tam dávali bronzový, tak je to trošku tuší, ale jinak v pořádku. Je to zajímavý. Zvláštní.